Veni, veni, Emmanuel, captivum solvei Israel, qui gemit in exilio, privatus Dei nascetur pro te Israel. Gaude, gaude, Emmanuel, nascetur pro te Israel. Veni, veni, adveniens, noctis de pele nebulas, dirasque noctis te. Nascetur pro te Israel. Gaude, gaude, Emmanuel, nascetur pro te Dovolte, abych vás přivítal na dnešní štědrovečerní bohoslužbě. Děkuji i Ani, že nás tak vtáhla do toho příběhu narození. I porodila svého prvorozeného syna, zavinula jej do plenek a položila do jeslí, protože se nenašlo místo pod střechou. A to je to, co mi v tom příběhu rezonovalo nejvíce v letošním roce, že se pro Josefa a Marii, potažmo Ježíše, nenašlo místo. Místo pro Ježíše, to je to téma, které budeme chtít dneska společně otevřít. Moc si toho vážím, že jste dneska přišli přes všechna ta opatření, že i dodržujete, že máte nasazené respirátory a že budeme takhle moci společně prožít celou tuhle chvíli. A já bych vám chtěl ukázat, jak to tady vypadalo v minulém roce, protože v minulém roce jsme se nemohli potkat. Takže to, co se tady dělo, samozřejmě v určitém předstihu, tak se tady předtáčela vánoční bohoslužba. Manželka říkala, že to byly skvělé Vánoce, protože jsme si Štědrý den užili jako nikdy a asi jako už si nikdy neužijeme, protože štědrovečerní bohoslužba nebyla, ale byl to jiný způsob, jak se společně potkat v obývácích. A tak možná někteří z vás jste se dívali. Dneska jsme naživo a naživo je to vždycky lepší. A byl tam taky v tom vyprávění před rokem tady tenhle obrázek, tenhle snímek, odkud jsem povídal. Byla to taková imitace jeskyně, ve které se možná Ježíš narodil, ale byl to prostor, který je tady pod tímhle kostelem. Prostor, který byl takhle rozdělán, protože tady byla chuť ho obnovit, upravit a my jsme vás do toho pozvali, jestli nám chcete pomoct a já bych vám chtěl tímto moc poděkovat, že mnozí z vás jste nás v tom podpořili, aby dneska místo tady téhle chudé stáje mohla být tahle krásná kuchyně. A tak si toho moc vážíme a vím, že mnozí z vás nás podporujete a já bych chtěl říct, že stále nám ještě nějaká malá částka chybí a právě proto dneska chceme i ukončit v podstatě
tu sbírku, která tady byla celý rok na tenhle projekt. Dneska po kázání bude sbírka právě na dofinancování poslední i tohoto projektu, takže vám děkuju za každý váš dar. Zároveň chci říct, že dneska při odchodu dostanete takový malý dárek. Je to taková brožura, která vám trošku ukáže, čím tady v Těrlicku žijeme, a jedna z takových, myslím si, že klíčových věcí v tom letošním roce byla pro nás ta, že jsme si definovali to, jak bychom chtěli jako věřící lidé žít, jak bychom chtěli i tady v Těrlicku působit ve svém okolí a co jsou takové důležité hodnoty pro nás, tak o tom všem se tam dočtete. Snažili jsme se to i zhmotnit do jedné takové věty, že skrze Krista chceme více milovat, zakoušet proměnu k Boží slávě. Tak vás pozbuzuji, abyste si to někde jenom nezaložili, ale abyste se podívali. Je tam i určitá nabídka toho, co děláme, kde se můžeme vzájemně potkat, obohatit, protože jsme tady pro vás. Nechceme být církví, která je nějak jenom uzavřená pro sebe, a tak budeme moc rádi třeba, když se k nám přidáte anebo se do něčeho zapojíte. A to je to, co jsem chtěl sdílet o téhle brožuře, a ještě mám jeden takový oznám, protože o Vánocích těch různých setkání křesťanských je víc, tak jedno takové je tady zítra ráno v 9 hodin a zároveň i pro děti bude program dole, takže to je jedno z takových pozvání, které tady mám. A protože k Vánocům neodmyslitelně patří také zpěv kolet, tak chceme teďka společně si jednu takovou koledu zaspívat, společně tedy s varhaním doprovodem, a je to koleda Čas radosti, veselosti, takže pojďme se společně radovat. Čas radosti.
zpívat tvou píseň zas. Cokoliv se může stát a cokoliv leží za mnou, já budu zpívat, než přijde noc. Duše má, duše má, zdívá jméno tvé, vzeší si. Tvou dobrotu já budu stále zpívat. Tisíce důvodů mé srdce má. O duše má, o duše má, uctívá jméno tvé. Zeší si slabé, budu blíž konci, až přijde můj čas, stejně má duše bude zpívat ti chválu. Tisíce let těch chválek na pořád. Chvál ho, o duše má, o duše má. Resting by the Christmas light, could there be something you forgot? Beyond the bombs and the mistletoe, the dream with presents wrapped below, there's more to this than you had ever thought. Have you lost the reason that we celebrate each year? What is Christmas if there never was a savior wrapped in a manger? What is Christmas without Christ? Remember how the story goes? God's kiss was wrapped in swaddling clothes beneath the star on a great and holy night. The shepherds heard the angels sing,
the wise men brought an offering, peace on earth again in Bethlehem. Have you lost the reason that we celebrate each year? What is Christmas if there never was a savior wrapped in a manger? What is Christmas if the angels never sang glory to newborn king? What is Christmas without a savior wrapped in a manger? What is Christmas without Christ? This is Christmas, it's all about a savior wrapped in a manger. This is Christmas because of Jesus Christ. This is Christmas because of Christ. Můžeme teď společně povstat a přečteme si ten vánoční příběh tak, jak nám jej zapsal evangelista Matouš v první kapitole od 18. verše. Narození Ježíše Krista se událo takto. Jeho matka Maria byla zasnoubená Josefovi, ale dříve než se sešli, shledalo se, že počala z Ducha Svatého. Její muž Josef byl spravedlivý a nechtěl ji vystavit hanbě, proto se rozhodl propustit ji potají. Ale když pojal ten úmysl, hle, anděl, ještě na začátek modlitbě, Pane Bože, tak tě tady vítáme v tuto dnešní chvíli a prosíme tě, aby si k nám dneska mluvil, ať už skrze písně, nebo to, co uvidíme na plátně, nebo i skrze tvé slovo. Věříme, že jsi stále živým Bohem a že můžeš mluvit k nám i v 21. století. Tak tě o to, Pane, prosíme. Amen. Amen. Chwałę mu, spokojem to dla
a Ciebie pragnę żyć. Jesteś święty, jesteś święty, wszechmogący, wszechmogący, godzin chwały, godzin chwały, chwały i czci, chwały i czci. Chcę podążać, chcę podążać, co za Tobą, co za Tobą, kochać Ciebie, kochać Ciebie, ze wszystkich sił. Króla, który godzien jest, będzie kochał, wywyższał i w pokłonie oddał chwałę mu. Będzie śpiewał i wielbił mego króla, który godzien jest, będzie kochał, wywyższał i w pokłonie oddał chwałę mu. To dla Ciebie pragnę żyć. Będzie śpiewał i wielbił mego króla, który godzien jest. Będzie kochał, wywyższał i w pokłonie oddał chwałę mu. Będzie śpiewał i wielbił mego króla, który godzien jest, będzie kochał, wywyższał i w pokłonie oddał chwałę mu. Ty spokojem mym, to dla Ciebie pragnę żyć. Tak, ja Was všechny vítám ve jménu, teda jménem kapely. Dovolil jsem si ponechat krátké slovíčko na konec, protože nás čeká poslední písnička s kapelou. A o čem jsou Vánoce? Často o tom přemýšlím, každý rok v tento čas. A do té doby nám zůstá víra, naděje a láska, tato trojice. Ale největší z nich je láska. To se píše v kapitole 1. Korintským 13, je to vlastně závěr, kde se hovoří, že v životě máme víru, naději a lásku, ale největší z té trojice je právě láska. A já jsem přesvědčen o tom, že právě v tomto čase, tento den, právě přišla velká láska na tento svět, která ho zachránila. A tak chci říct, že ta láska, která je tady pro každého, je zkrátka zadarmo a je úžasná a je krásné poznávat našeho Boha, jaký může být. A ať už jste přišli odkudkoliv, tak chci říct, že jste tady vítání a že je důležité v životě cítit lásku. Tak si přeju, abyste si tady ještě v té poslední písni ji pocítili, jak je mocná. Nádherný, svatý můj.
jsi slávy, jsi králu král, jak je nádherné víc tě znát, jak je nádherné víc tě znát. Ve tvých rukou je právo, jsi spravedlivý, já z tvé tváře jak úsvit nade mnou. Found no place at the keeper's door. It was for this a child was born, to save a world so cold and hollow. A sleeping town, they did not know that lying in a manger low, a savior king who had no home has come to heal our sorrows. Is there room in your heart? Is there room in your heart? Is there room in your heart for God to write his story? Shepherds counting sheep at night, do not fear the glory light. You are precious in his sight. God has come to raise the lowly. Is there room in your heart? Is there room in your heart? Is there room in your heart for God to
to write His story. You can come as you are, but it may set you apart when you make room in your heart and trade your dreams for His glory. Make room in your heart. Make room in your heart. Mother holds the promise tight. Every wrong will be made right. The road is straight, the burden's light. For in His hands He holds tomorrow. Is there room in your heart? Is there room in your heart? Is there room in your heart for God to write His story? You can come as you are, but it may set you apart when you make room in your heart and trade your dreams for His glory. Make room in your heart. Make room in your heart. Make room in your heart. Srdci, aby Bůh psal svůj příběh, je místo ve tvém srdci pro Ježíše. Můžeš přijít takový, jaký jsi. To bylo poselství i toho videa, které jsme teď mohli slyšet. Je místo ve tvém srdci pro Ježíše. Já se vám k něčemu přiznám. Já parkuji tady v téhle garáži a když asi před měsícem už začalo trochu přituhovat, a musel jsem ráno škrábat okna u auta, tak jsem si říkal, že je na čase udělat pořádek v garáži. A to byste nevěřili, kolik věcí se tam našlo. Věci, které by tam vůbec být nemusely. Třeba pohovka, která byla prasklá tady v našem kostele, nebo taky tam byly staré skřínky z té kuchyňky, kterou předěláváme a spoustu dalších věcí, nějaký žebřík pohozený a tak jsem si říkal, to není možné uklidit, tak kde to všechno dám, i ten zahradní nábytek, abych tam mohl zaparkovat. A tak jsem v podstatě měl dvě možnosti. Ta první byla buď si koupit menší auto, abych se tam vešel do té garáže, anebo ta druhá možnost byla ta, že tam uděláme místo. Tak co si myslíte, ke které variantě jsem se přiklonil? A koupil jsem si menší auto a nemusel jsem dělat pořádek, ne. Samozřejmě nakonec se to nějak podařilo a tak můžu parkovat v garáži a jsem za to rád. Je třeba někdy udělat místo správným věcem. Náš život je nějak konstruován na něco a je dobré mu dát správné místo, tak jako možná garáž je správným místem pro auto. A my jsme na začátku tady vpluli do toho příběhu Ježíšova narození. A já jsem tady, teďka možná pozdravím diváky Polaru a Dana, který dneska dělá reportáž tady z té naší štědrovečerní bohoslužby. A my jsme na začátku si představili tu hlavní myšlenku toho, že se pro Ježíše nenašlo místo. A to skutečně byl fakt, když Josef s Marií přicházeli do toho Betléma, tak se pro ně nenašlo místo. A my se teďka podíváme společně, kdy o tom hovoří i historik prvního století Lukáš.
A on o tom hovoří těmito slovy. A protože budete další dobu ještě sedět, tak vás poprosím, jestli byste teď povstali ještě. A já přečtu to, jak to ten historik Lukáš popisuje, jak se to událo. V těch dnech vydal Cezar Augustus nařízení, aby v celé říši proběhlo sčítání lidu. Toto sčítání proběhlo předtím, než se Quirinius stal správcem Sýrie. Všichni se tedy šli dát zapsat, každý do svého města. I Josef z Galileje se vydal z města Nazaret do Judska, do města Davidova zvaného Betlém, protože byl z domu a rodu Davidova, aby se nechal zapsat se svojí snoubenkou Marií, která byla těhotná. A když tam byli, Marii se naplnil čas k porodu a ona porodila svého prvorozeného syna. Zavinula ho do plenek a položila do jeslí, protože se pro něj nenašlo místo. Bože, tak k nám mluv dneska ty sám i skrze tenhle text, ty, abychom před tebou nezavírali svá srdce, ale abychom ti dokázali dát to místo, které ti skutečně náleží. Amen. Amen. Je skvělé, že se tenhle příběh nezačíná těmi slovy, jako se někdy začíná pohádka za devatero horami a za devatero řekami, ale začíná se konkrétními historickými fakty a taky lidmi, kteří v té době byli panovníky. A máme tady jednoho zmíněného, máme tady Cezara Augusta. Ale já vám ukážu ještě jiného Cezara. Tohle je Julius Cezar. To byl jeden z nejvýznamnějších těch římských panovníků, vojevůdce velký, a on byl natolik slavný, že to jeho příjmení Cezar se po jeho smrti začalo používat jako takový královský titul. A tak první, kdo mohl užívat to jméno Cezar, byl jeho prasynovec a byl to Cezar Augustus. To je ten Cezar, který vydal nařízení, aby byl po celém tom lidu, po celé té římské říši proveden ten soupis. Zase z jiných dobových záznamů víme, že v těch nějakých lejstrech se našlo, že má být co 13 let. My dneska máme soupis lidů asi každých 10 let v rámci sčítání obyvatelstva, ale tady to bylo co 13 let a mělo to velmi takový důležitý důvod nejenom zjistit, kolik těch obyvatel v té římské říši je, ale také, aby se vědělo, kolik těch bojeschopných mužů ta římská armáda má a taky mladých budoucích vojáků, kteří by mohli nastoupit do vojenské služby. A tak tenhle Cezar Augustus vydává tohle nařízení, aby byl proveden soupis po celé římské říši. A tak se každý musí dát zapsat do toho svého rodného místa, do toho svého rodiště, odkud pochází. A tady se najednou spojuje ten příběh s příběhem Josefa a Marie, protože Josef pochází z Nazareta, a teda bydlí v Nazaretě, ale pochází z Betléma a tak se musí vydat na dlouhou cestu. A v podstatě existovaly dvě takové trasy, kudy se Josef s Marií mohli vydat. Vidíte je teď tady. Obě dvě trasy byly delší než 100 kilometrů a byly to velmi náročné cesty skrze hornatou půdu. Navíc Josef s Marií byli zřejmě velmi mladí. Marie mohla mít 15-16 let a byla to velmi náročná cesta, která jim trvala minimálně týden. K tomu, když se připočte nejistá budoucnost, teď ten všechen zázrak spojený s tím, že najednou počala dítě, které je z Ducha Svatého, které není její a jaký Pán Bůh má záměr s jejím životem a ta strastiplná cesta do toho Betléma. Nevím, jestli už si říkali, tak možná tam se to stane, protože Židé věděli, že ten Mesiáš, zachránce, se má narodit v Betlémě. A tak si řekli, aha, možná už se naplní to zaslíbení dané prorokem Izajášem. A tak jdou tuhle trasu, nevidíme, že by si nějak stěžovali. A už jsme si popsali to, že to bylo pro ně asi velmi náročné. Navíc, když přichází do toho Betléma, tak čteme, že se pro něj nenašlo místo. Když tam byli, naplnil se čas k porodu a ona pak porodila svého prvorozeného syna, zavinula jej do plenek a položila do jeslí, protože se pro něj nenašlo místo. Ale když tam přišli do toho Betléma, tak pro něj tam nebylo místo. Tam to čteme, že nebylo tam to místo. A
možná dneska některým z vás budete na mě třeba trochu i naštvaní, protože zbořím takovou tu představu toho krásného, idylického Betlému, který někdy máme. Pojďme se podívat na některé části toho příběhu. Třeba v našich představách často je to tak, že Josef s Marií jdou v noci tou cestou a teď přijdou jakoby do Betléma, teď Josef tam obíhá všechny ty hostince, aby tam sehnal něco pro tu Marii, která už má ty kontrakce a už prostě potřebuje někde jako mít kousek soukromí a nedaří se jim to. A pak jako seženou úplně nějaké tam místo někde bokem a ona porodí. Takhle nějak si to asi představujeme. Ale podle toho řeckého textu Josef s Marií vystoupali do Betléma a když tam byli, naplnili se dny. Takže ve skutečnosti oni tam mohli být už třeba několik dnů, týdnů, možná i třeba celý měsíc. Je taky dost nepravděpodobné, že by tu cestu nechávali úplně do v podstatě těch posledních dnů před tím samotným porodem. Takže to je jedna třeba z takových věcí, která možná v tom příběhu našeho vnímání a té skutečnosti může být odlišná. Ale není to jediná věc. Když jsem se díval hlouběji do toho příběhu, tak je tady také ten hostinec. Hostinec, kde nenašli místo. Když se dneska nám vybaví slovo hostinec, nebo někdo řekne hostinec, tak pro obyvatele Těrlicka nebo nejbližšího okolí se možná vybaví tenhle hostinec tady v Zátoce, v Těrlické přehradě. Ale asi většina z nás si dokáže představit, že takové hostince tam v Betlémě neměli. Tak co to bylo vlastně ten hostinec, nebo někdy překládaný taky jako útulek pro pocestné? Zase v tom příběhu je použito jiné slovo, než třeba vidíme v příběhu o milosrdném Samařanovi, který zase vypráví Ježíš na jiném místě o tom, že někdo se postaral o někoho a dal ho právě do takového hostince a tam je proto použito nějaké slovo, ale tohle slovo v tomhle příběhu není. Tady je použité slovo, které se spíše používalo pro slovo domov nebo taky hostovský pokoj, hostinský pokoj. A to betlémské místo, město bylo velmi malé, tam mohlo být maximálně 1000 obyvatel, takže tam mnoho takových ani hostinců nebylo. Takže nejspíše ten Josef přichází do té své domovské vesnice, kde má teda i své příbuzné a známé a hledá to místo, ten hostinec, ale dalo by se lépe možná přeložit jako domov, hostinský pokoj právě u těch svých příbuzných, ale tam nikde nemůže najít. Možná ještě lépe se nám to podaří ilustrovat, když vám teďka ukážu, jak vypadal takový typický dům v Judsku v prvním století. Tady je takový obrázek, který můžete vidět. Takže skládá se z toho prostoru za těma dveřma, často s hliněnou podlahou a tam v noci taky chovali zvířata. Chovali je tam proto, jednak aby je nikdo neukradl, ale také ta zvířata vydávala nějakou tělesnou teplotu a ta vlastně udržovala teplo v celé té domácnosti. Takže dokázala třeba zahřát chladný dům. Rodina pak bydlela v té vyšší části a právě té vyvýšené části se říkalo v té řečtině kataluma a to je právě to slovo, které tady popisuje i ten Lukáš, že tady nenašli to místo pro Ježíše. Často tam byl třeba i hostovský pokoj pro někoho. A je to také místo a slovo, které je použito v příběhu zase jiném, kdy Ježíš naposledy hovoří se svými učedníky při poslední večeři a víme, že je v horní místnosti a zase je tady to slovo kataluma, takže někde prostě tady nahoře a tady s nimi večeří. Tak tohle stejné slovo tady je, i když jsou zase jiní, kteří říkají, že se dá přeložit jako takový útulek, že to mohlo být třeba i nějaké jiné místo. Takže nemůžu vám to jako s přesností 100% říct, že to je to místo, kde teda Ježíš nemohl najít to místo, ale víme, že to nebyl klasický takový nějaký ten hostinec, který tam třeba i v tom území byl. A tak nevíme, jestli ten Ježíš nakonec teda našel to místo ne v té katalumě, tam v tom prvním patře nebyl tam hostovský pokoj, ale až u těch zvířat o patro níž, někde u rodiny, anebo možná někde vedle toho domu, v nějaké té stáji, nebo možná tam byla třeba i nějaká jeskyně, tak někde poblíž.
A nebo to mohla být nějaká třeba i ta útulna. Ať už to bylo jakkoliv, tak víme, že se tam pro něho nenašlo to místo. Že bylo nějaké lepší místo, které tady bylo pro něho, ale ono bylo plné. A ještě jedna věc v tom příběhu je zajímavá a vidíme ji i v tom dnešním textu. A to je, že ho ta Marie položila Ježíše do jeslí. Zase naše představa toho, tady vidíme, zavinula ho do plenek a položila do jeslí. Naše představa toho, jak třeba ty jesle vypadají, někdy je takové krásné, zase idylické, že tak pěkně si tam jakoby spočinul Ježíš v těch jesličkách vyslaných, ale takhle nějak vypadaly jesle, nebo spíše žlaby pro zvířata v té době. Byla to směs hlíny nebo taky kamene, která se používala vlastně pro zvířata, aby z těch žlabů mohla třeba se napájet. A byla právě v těch domech v té spodní části, takže tam třeba ten Ježíš mohl být. A nebo taky bývala v těch jeskyních někdy tam prostě udělána ve skále a tam třeba i ta zvířata někdy byla oddělena od té domácnosti. Takže tam někde se ten Ježíš narodil. Ale to, co víme jistě, je, že se narodil na místě, kde byl právě tady tenhle žláb pro tahle zvířata. A to je to, na co možná i v tom příběhu dneska mě nejvíce fascinuje, že i když je to král králu a pán pánu, tak se pro něj nenašlo místo v celém Betlémě a on se rodí na nějakém takovém místě, že to město nerozpoznalo ten čas, že ti lidé, možná i v té rodině, nevěděli, co se tady teď děje. Protože kdyby věděli, že to je ten pán pánu, král králu, mesiáš, tak mu dají to nejlepší místo. Připraví pro něho nějaký vůz z Jeruzaléma, který byl kousek od toho Betléma, zavezou ho do toho královského možná paláce někde. Ale nebylo to tak. Nenašli místo pro Ježíše. Nenašli místo pro Ježíše. Tahle myšlenka mě nenechává dneska chladným a chtěl bych, aby dneska trochu zarezonovala i ve vás. Jaké má Pán Bůh místo v našem životě? Máme dostatek místa pro Ježíše, pro Boha? Nejsme možná příliš zaneprázdnění jinými věcmi? Všimli jste si, že jsem si tady dneska něco dal? Já bych vám dneska chtěl ukázat jednu takovou ilustraci, kterou mám moc rád. A tady tahle plastová nádoba symbolizuje lidský život. I kdybychom chtěli sebe víc, tak každý den má 24 hodin a máme určitý čas tady na této zemi. A ten čas plníme různými věcmi a je toho spoustu, co nás čeká. Musíme napsat různé úkoly třeba ve škole, nebo pro ty z vás, co jste starší, už a už chodíte do práce, tak je to plno pracovních nějakých úkolů. Musíte se na to nejenom jakoby to udělat, ale taky se na to musíte připravit. Potom se musíte postarat o děti, děláte taxika. A do toho všeho je tady lékař, pak máte dům a to je nekonečná starost o domov, protože pořád se někde něco musí opravit a teď vám někdo zavolá a musíte zase pomoct tam tomu druhému člověku a možná ještě se do toho přidají další starosti a člověk musí skoro každý den druhý nakupovat a to není jenom tak, si všechno nakoupit. No a těch úkolů a internet, kolik nám dneska vezme času, protože musím odpovědět na všechny ty zprávy a musím se podívat možná na všechny ty seriály, které jsou na Netflixu. No a ve výsledku vlastně ten náš život tak nějak ubíhá a plní se různými věcmi. A pak jsou tady důležité věci v našem životě, které by se tam mohly dát, mohlo by jich být klidně i víc, ale už nemají to místo, protože jsme je zaplnili právě těmi všednostmi. A co jsou ty důležité věci? Jedna autorka, australská spisovatelka Bronnie Ware, která pracovala několik let s umírajícími lidmi a ona napsala knížku, čeho lidé před smrtí nejvíce litují. Tak mě to zaujalo a někdy se taky setkávám právě s lidmi, kteří mají krátce před smrtí a sdílí se mnou své příběhy a můžu říct, že ano, mnohé ty věci jsou pravda,
A tady mám těch pět věcí vyjmenováno. Kéž bych měl odvahu žít život dle vlastních představ a ne takový, jaký ode mě očekávají druzí. Kéž bych nepracoval tak tvrdě, jinými slovy, trávil méně času v práci. Kéž bych měl odvahu vyjádřit své pocity. Kéž bych zůstal v kontaktu se svými přáteli nebo těmi nejbližšími, přál bych si být šťastnější. To jsou ty důležité věci, které jsou v životě a kterých lidé na konci života litují. Že je nedali do svého života, že je zaplnili právě možná více tou prací, starostkama a že nedali prostor těmhle pro ně důležitým věcem. Ale mě tam zaujal i ten pátý bod. Přál bych si být šťastnější. Myslím si, že každý z nás si přeje být šťastnější, protože pokud je člověk šťastný, tak v podstatě našel ten smysl života, to, proč jsme tady. A já vám dneska chci říct, že o štěstí už tady přemýšlel i král David tisíce let před námi a on napsal, že vrcholem štěstí je být s tebou, píše takovou modlitbu Bohu. Jinými slovy, on říká, že vrcholem štěstí je být v Boží přítomnosti. Vědět, že je tady někdo nad náma, kdo vede náš život, že víme, odkud jsme v životě vyšli, kam v životě směřujeme, že máme ten pevný bod a že dosvědčujeme tu Boží blízkost. Že to je vrchol radosti, vrchol štěstí. A tak mi dovolte teďka říct, že tohle je to štěstí. Tohle je to být v Boží přítomnosti. A jak můžu být v Boží přítomnosti? Tak skrze modlitbu. Modlitba je rozhovor s Pánem Bohem. A tak možná se nám i v životě někde ta modlitba vejde, že někdy jako lidé voláme k Pánu Bohu, když máme nějakou těžkou situaci, něco nás trápí, tak Pane Bože, prosím, pomož, a pak třeba i zapomeneme. Potom Boží přítomnost je taky jeho slovo, protože Pán Bůh nám nechal knihu Bibli, skrze kterou on k nám nejvíc mluví. Pokud chcete slyšet Boha, otevřete si Bibli, ideálně v té novější části, v Novém zákoně, a tam si můžete přečíst to, co k nám Pán Bůh mluví a jaký je. A tak možná i my si někdy něco přečteme, nebo třeba si poslechneme i nějaké to kázání, ale už nám nevyjde čas na další, ne. To je náš jakoby max, naše strop, a ještě možná, abychom někam šli třeba do nějakého společenství, do církve, do sboru. Já už mám plno jiných věcí a ono, to se není tak jakoby důležité. No, já vám dneska chci ukázat jinou možnost, a to je ta, že je klíčové pro náš život, abychom ty důležité věci dali nejprve do našeho života. Abychom tam dali, a pokud toužíme po pravém štěstí, abychom tam dali modlitbu a rozhovor s Pánem Bohem jako naši prioritu. Ráno, večer, přes den, jeho slovo různými způsoby, číst si, přemýšlet, poslouchat, ale taky společenství, sbor, církev, protože tam může naše víra růst, tam můžeme růst i jako rodina duchovně a tam se můžeme taky jeden za druhého modlit. A potom vlastně se může stát to, že ty všechny ostatní věci v podstatě přijdou pak. A Pán Ježíš Kristus řekl, že máme na prvním místě hledat Boží království a jeho spravedlnost a on se o všechno postará. Podívejte se, co se nám podaří, snad se nám to teda podaří, ale věřím, že ano. Tak. Podařilo se nám tam dát všechno, včetně těchto míčků. A já tady mám jeden takový svůj citát. Pokud dáme Pánu Bohu to správné místo ve svém životě, tak pak i všechny ty ostatní věci najdou správné místo. Pokud Pánu Bohu dáme to správné místo, tak i všechny ostatní věci našeho života dostanou to správné místo. V Betlémě totiž nenašli místo pro Ježíše. On byl příliš plný, příliš zaneprázdněný, bylo tam příliš jiných věcí a pominul to zásadní. A já se častokrát setkávám se slovíčkem až dokončím vysokou školu, tak potom začnu dávat ty důležité věci do svého života a i Pána Boha. Až překonám ty první roky v práci, kdy se to musí zaběhnout, já musím hodně teď jako jet, makat, aby potom člověk mohl trošičku zpomalit a tak nějak ty benefity z toho si nějak užít.
až děti dostudují, tak potom, až děti odejdou z našeho domova, tak budeme mít konečně klid, až budu v důchodu, tak konečně, jenomže až může být už pak někdy najednou pozdě. A je pro mě bláznivé zaplnit svůj život celými těmi drobnými věcmi a promeškat to nejdůležitější setkání, které se nám nabízí. To nejdůležitější místo. A tak pro mě klíčovou otázkou je proč? Protože každý z nás chce v životě, aby ty důležité věci měly to místo, aby jsme je nezaplnili jinými věcmi. To se asi všichni shodneme, ale možná se všichni neshodneme na tom, proč zrovna Ježíš je tím klíčovým, proč jeho máme dát na první místo, modlitbu, jeho slovo, společenství s dalšími věřícími lidmi. A mně se líbí, jak jeden pastor, který žije v Hradci Králové, to teďka sepsal, tu myšlenku vlastně křesťanství, toho hlavního poselství Ježíšova života do 5 slov. V knižce Křesťanství v 5 slovech vyšla asi 2 měsíce zpátky. A já bych vám teď jenom krátce chtěl těch 5 slov přiblížit, protože oni shrnují to, proč Ježíš. A to první slovo je láska. Ježíšův učedník Jan je autorem snad toho nejznámějšího verše, který v Biblii máme. A to je, že Bůh tak miloval svět, že dal svého jediného syna, Pána Ježíše Krista, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl věčný život. To znamená, že Pán Bůh miluje každého z nás, on miluje celý svět, on miluje tebe. To je to důležité slovo, které i tady Michal z kapely říkal, že Bůh je láska a že si nás zamiloval. A ta láska nesouvisí jenom s tím, co pro nás učinil, z toho rozhodnutí, že tady poslal na svět svého syna, aby za nás zemřel, ale ta láska je součástí jeho charakteru, jeho identity. Je to láska. Druhé slovo, které tady je zlo. Pokud je Boží příběh příběhem lásky, tak proč je kolem nás tolik zlého? Proč v tomto světě je tolik trápení, tolik nemocí, tolik možná nevěry, zlosti, nenávisti vůči jeden vůči druhému. A asi se na tom všichni shodneme, že tenhle svět je plný zlého. Ale když se podíváme sami na sebe a budeme k sobě upřímní, tak zjistíme, že i každý z nás má kousek toho zla ve svém srdci, ve svém životě. A že to zlo se dotýká každého z nás. Dokonce apoštol Pavel, dalo by se říct nejzbožnější člověk v prvním století, řekl, že já sám to nedokážu zvládnout, to zlo ve mně, že nedokážu konat dobro, které chci, ale zlo, které nechci. Že to zlo je v každém z nás. A Pán Bůh ze své podstaty a ze své povahy nemůže prostě si říct, nic se neděje, prostě tak já nad tím zakryju oči, nad tím zlem. Umíte si představit někoho, kdo by zakrýval oči před zlem? To by nebyl člověk, kterého bychom chtěli následovat, pro kterého bychom chtěli žít. Bůh je spravedlivý, je milující a proto nezakrývá oči před zlem. A tak přichází s řešením. A to je třetí slovo. Řešení. Byla tady možnost, že Pán Bůh udělá tvrdý reset, že zničí to zlo. On by to dokázal, on stvořil celý svět, on by jednou provždy mohl zahladit všechno to zlo a už se to pokusil i v minulosti skrze Noého, teda Noé byl jediný, kdo byl zachráněn a celý tehdejší svět proto zlo byl zničen, ale zase tam byla ta Boží láska, že nechtěl celý svět zahladit, že tam nechal Noého, který byl zachráněn společně se svojí rodinou. A stejně tak je to v dnešní době, že kdyby Pán Bůh měl udělat konec se zlem, tak on musel by udělat konec s každým z nás. Proč to neudělá? Protože je to to první slovo, on je láska. A tak nám dává čas. A to neznamená, že by nechal jenom to zlo bez toho povšimnutí, ale udělal něco, co se nás dotýká velmi osobně. A to, že měl plán pro tenhle svět. Plán pro to zlo, plán pro ten zkažený svět, který nás obklopuje. A apoštol Pavel napsal, co bylo pro zákon kvůli slabosti těla nemožné, to vykonal Bůh, poslal svého vlastního syna, aby se vypořádal s hříchem v těle, jaké má hříšný člověk. Na tomto těle odsoudil hřích. Tedy co bylo pro zákon, to byla
taková určitá náboženská povinnost těch Židů, kteří se snažili všechno tak nějak dodržovat přesně, aby si získali Boží přijetí. Co všechno vlastně přes to náboženství, systémy, různé přikázání i lidskou touhu k Bohu přijít, ale vlastně nemožné, tak to Bůh vlastně učinil možným skrze vlastně svého syna, Pána Ježíše Krista, který se vypořádal s hříchem v těle a odsoudil ho na kříži. Odsoudil to zlo skrze smrt. Ježíš vzal na kříži spravedlivě trest za ten hřích. Bůh nezakryl oči před zlem, ale řekl, že se najde někdo, kdo vezme ten trest za všechno tohle zlo. Někdo ale, kdo bude spravedlivým, kdo se neproviní. A to je to řešení. Čtvrté slovo je volba. Protože Pán Bůh je láska, tak s tím souvisí i tohle slovo, že nám dává volbu. On se nikomu nevnucuje. Máme možnost se rozhodnout. Buď ho budeme následovat, nebo nebudeme. Ani já vám dneska nic nechci nutit. A je tady možnost volby. Ale chci vám ukázat na to, že je možnost si zvolit to lepší. Ale těm, kteří ho přijali, dal právo být Božími dětmi. Všem těm, kdo věří v jeho jméno. To, co působí tu proměnu našich životů, je to, že litujeme toho zla v našem životě, že si to uvědomujeme, ale taky, že přijímáme tu dostatečnost, která je v Ježíši Kristu, který se vypořádal s tím zlem, a že nám může být odpuštěno. A když to přijímáme, tak se stáváme Božími dětmi a vlastně přijímáme obrovskou naději. A to je poslední slovo. Naděje. Kde najít v tomhle životě naději? Lidé se ptají, kde možná i v téhle době najít naději, nějaký pevný bod. A člověk kládá naději do různých věcí a ono v důsledku i ty pevné věci, které se zdají, jako ta naše naděje, nejsou pevné, protože i třeba může rodina nás někdy zklamat, nebo může se stát něco těžkého a přijdeme třeba i o tu rodinu a tak hledáme různé věci, pevné body. Pro někoho je to třeba práce, ta naděje, ten pevný bod, pro někoho něco jiného, ale ta naděje není z tohoto světa. Naděje, která spočívá v Bohu, je pevným bodem, tak jak ho tady popisuje autor knihy Židům, že jsme našli útočiště v nabídnuté naději a tuto naději máme jako kotvu duše, bezpečnou, pevnou a sahající až dovnitř za oponu, kam za nás vstoupil náš předchůdce Ježíš. Ta naděje, to není jenom takové pasivní čekání na to, že ta bouře nějak přejde. Naděje umožňuje takové aktivní vlastně vystoupení do té bouře v tom, že víme, že je tam ta kotva, že Pán Bůh je s námi. A že nás provede i tím životem a že možná pokud vám někdy někdo řekl, že být křesťanem je život jako jednoduchý, všechno a pohodička, tak to tak není. Bouře přicházejí do života každého z nás, ale právě Bohu je ta naše naděje, že víme, že v něm jsme v bezpečí, že má pro nás věčný život, že vede náš život a že pokud jsme mu dali to správné místo, tak i ostatní věci našeho života mají své správné místo. A tak ta poslední otázka dneska, najde Ježíš místo ve tvém životě? Protože v Betlémě pro něho místo nenašli. Když budete dneska odcházet, dostanete i takovou malou magnetku do rodinky na ledničku a tam bude ta otázka, místo pro Ježíše. Aby vám to připomínalo tu dnešní chvíli, ten dnešní moment, možná pro někoho z vás i rozhodnutí, ano, já chci dát místo Bohu ve svém životě, já to chci zkusit. A Pán Bůh říká, pokud chcete, tak přijďte ke mně, řekněte mi to a já se vám dám poznat. Ale taky jsem vám dal církev, sbor tady třeba i v Těrlicku a oni vám pomůžou v tom poznání. Otevřete Boží slovo, mluvte s Bohem. Najdeš ve svém životě místo pro Ježíše. Skloněme se k modlitbě. Pane Ježíši, tak ti děkuju za tu dnešní chvíli, kterou jsi nám dal. Děkuji ti za to, že jsme se tady takhle mohli společně potkat i v této nelehké době, tak ti za to děkuji. A možná ještě teď na začátku se chci modlit za všechny ty, kteří i prošli v poslední době ztrátou někoho blízkého,
A tyhle svátky prožívají v takové možná beznaději a bolesti, smutku a možná ještě stále někteří jsou v nemocnicích a tak lidé třeba prožívají tuto samotu. Tak tě prosím, abys, Pane, těmto lidem dával tu naději, ten pevný bod, tu kotvu, která není z tohoto světa. A tak tě prosím, aby každý z nás, jak jsme dneska tady, aby jsme mohli odcházet s tou otázkou, jestli jsme dali ve svém životě, nebo chceme dát místo Bohu. Protože věřím, že ty se chceš dát poznat každému z nás, protože seš Bohem, který nás nesmírně miluje a připravil ten plán záchrany pro každého z nás. Ale děkuji taky za to, že se nikomu nevnucuješ a že tiše čekáš. A tak prosím, abychom i tady v Těrlicku mohli být jako tenhle sbor, tahle církev, takovým dobrým svědectvím pro lidi okolo nás, aby na nás mohlo být vidět, že ty jsi skutečně živý Bůh, že nejseš jenom nějaký pán na obláčku nebo někdo pro staré babičky, ale že jsi reálný i v dnešní době, že vedeš, pomáháš, že mluvíš. Tak si nás prosím používej a buď tak s námi. Amen. Amen. Tak díky, že jsme mohli takhle společně přemýšlet a chceme teďka zpívat společně další koledu a i během téhle písně tedy proběhne ona zmiňovaná sbírka na dofinancování téhle kuchyňky. Za každý váš dar vám srdečně děkuji. Pán Bůh vám žehnej.
Tak to už je téměř všechno, co jsme i dneska tady pro vás připravili. Ještě chci připomenout jednou, že když dostanete dneska tu brožurku, tak je tam taky kontakt na nás, takže pokud by bylo cokoliv ve vašem životě, co prožíváte a třeba byste rádi možná s někým sdíleli nebo toužili, aby se za vás někdo modlil, tak se nebojte ozvat, napište nám a budeme vám chtít být na blízku. A jestli vás můžu poprosit na závěr, že bychom povstali a já vám budu chtít požehnat. Pán Bůh, požehnej a ochraňuj vás. Pán Bůh, osvěť tvář svou nad vámi a budiš vám milostivý. Pán Bůh, obrať tvář svou k vám a daruj vám svůj časný i věčný pokoj. Amen. A ještě jednu takovou vánoční koledu na samotný závěr. Tichá noc. Můžeme společně s touto písní odejít.